Hezké odpoledne, dámy a pánové, i když dámu tady mezi námi v té pánské společnosti zatím nevidím, ale možná se některá ještě připojí. Vítám vás u dnešního webináře ze série Bootcamp a dnes, jak asi tušíte, protože jste se přihlásili, tak se budeme zabývat podporou projektování a nástrojem Asociace dodavatelů montovaných domů s názvem Woodbase. Dovolte mi, abych představil dnešní přednášející. Budou to dva přednášející nezvyklé a bude jim pan Jaroslav Benák, který bude přednášet první, a pak také pan Rostislav Mareš, který se ujme slova jako druhý. Také mi dovolte, abych představil sám sebe. Jmenuji se Libor Hrubý a pracuji právě pro Asociaci dodavatelů montovaných domů jako konzultant staveb ve veřejném sektoru a také ombudsman pro dřevostavby. A já nebudu dále zdržovat a předám slovo prvnímu přednášejícímu, kterým bude právě Jaroslav Benák, který ukáže základní požadavky na dřevostavby, na skladby a na to právě naváže pan Mareš s představením projektu Woodbase. Je to vaše, pane Benáku. Tak krásný dobrý den, děkuji moc krát za přivítání pana Hrubýho. Tak jak bylo dneska řečeno, my jsme si to rozdělili mezi nás dva. Já udělám takový ten výkop, trošku takový jakoby zopakování těch požadavků, které asi všichni tady známe, a pak pan Rostislav Mareš bude pokračovat v tom, co pro vás chystáme, v tom nástroji, který by vás měl posunout dál, co se týče navrhování, projektování, provádění dřevostaveb tím správným směrem. Takže to tak asi na začátku ode mě. Pojďme se teda podívat na to, co já jsem si připravil. Já doufám, že vidíte tu sdílenou obrazovku. Vidíme to správně, můžete pokračovat. Super, tak to jsem moc rád. Bude to takový jako krátký úvod do té problematiky, jak jsem řekl, zopakování těch požadavků, trošičku si říct, na co je důležité si dávat pozor, případně kde ty požadavky najít. Já jsem to teda situoval tak, že bych vám trošičku chtěl představit nebo zopakovat ty systémy těch dřevostaveb, s kterými se případně v tom Woodbaseu můžete potkat. Ono se to bude rozšiřovat, tak stejně, jak se rozšiřuje samozřejmě to portfolio těch dřevostaveb a těch systémů v té České republice a v Evropě. Trošičku si něco řekneme k těm funkčním vrstvám v těch dřevostavbách, na co je důležité si dávat pozor a proč tam jsou. A tak, jak ten název napovídá, že tam má nějakou funkci, takže jenom informativně řekneme si nějaké základní požadavky a pak já už budu s tím tématem hotov a předám slovo panu Marešovi. Takže to tak jako by ode mě ten nástřel. Tady jenom na začátek doopravdy si říct asi pro jaký ty systémy Woodbase se připravuje a jaký by tam případně dál mohly být, případně budou. Všichni asi znáte na té levé straně ten lehký skelet, tady ty konstrukce tam budou. Lehký skelet pro nás znamená nějaká dřevěná podkonstrukce, tak jak ji tady vidíte klasicky v nějaký rozteči, a mezi tou konstrukcí je zase vložený nějaký druh izolačního materiálu. Zase v tom Woodbaseu bude celá řada izolačních materiálů a tady ten dřevěný rám je opláštěn nějakým deskovým materiálem a jsou samozřejmě na něm různé povrchové úpravy, různé fasádní systémy. To tam všechno uvidíte, najdete, případně si ty věci budeme představovat. Takže zástupce toho lehkého skeletu asi všichni známe. Dál se to bude určitě rozšiřovat do nějaké celé systémy, které vidíte tady. To jsou různý CLT znamená teda masivní dřevěný panel, zase který má různé druhy předsazených systémů nebo může mít různé druhy předsazených systémů s různými deskovými materiály, zase pro splnění nějakých těch požadavků. No a v neposlední řadě se teď dost často i na tom českém trhu objevují hybridní systémy. Hybridní systém, to znamená, to je takovýto spojení těch dvou technologií, to znamená toho
té klasické výstavby toho železobetonového skeletu a samozřejmě prefabrikovaných fasádních elementů, fasádních systémů, tak jak je tady vidíte. Ten systém se dá použít nejenom pro ty novostavby, ale dá se použít i pro ty rekonstrukce. Takže to je takový spíš jako nástřel představení asi možná těch věcí, které znáte a toho, s čím se můžete setkat. Nedal jsem sem třeba roubené stavby, nedal jsem sem nějaké těžké skelety, to tady teďko není. Myslím si, že tohle je asi tak jako nejvíc využívaný, nebo spíš ty dva lehký skelet a ten CLT systém, který se jakoby hodně používají. Takže to je tak jako jenom k těm systémům, o kterých se tady bavíme. A my už se teď vlastně dostáváme tak trošku jako do rozbetlování té konstrukce a do různých takových těch vrstviček, co tam jsou, protože ty dřevostavby vždycky jsou nějaké sandvičové konstrukce, jak tady všichni vidíme. No a právě každá z těch jednotlivých vrstev, která v té konstrukci je, tak samozřejmě musí splňovat nějaké ty požadavky a vy jako projektanti, architekti, případně prováděcí firmy, tak samozřejmě byste měli znát, vědět, jak tady ty jednotlivé vrstvy za prvé samozřejmě logicky navrhnout, za druhé samozřejmě, jak je správně provést, případně i jak je správně zkontrolovat. Jo. Takže já jsem je tady tak nějak všechny vyjmenoval, nebo snažil jsem se vyjmenovat, co tam za ty funkční vrstvy máme. Máme tam vrstvu průzdušnosti, nebo je tu té vzduchotěsnosti, která se používá hlavně z té interiérové strany. Může se zkoušet pomocí blow-door testu, všichni víme. Co se týče té dvojky, tak je to záležitost, která se nachází, nebo funkční vrstva, která se nachází v tom exteriéru. Je to funkční vrstva, která mě řeší tu větrotěsnost, tak aby vlastně nebyla provětrávaná ta obálka, protože když by ta obálka byla provětrávaná, tak by mi samozřejmě mohlo docházet ke kondenzacím, vlhkosti, měl bych problémy i samozřejmě s tepelným odporem a s dalšíma záležitostmi. Další z těch důležitých funkčních vrstev je samozřejmě logicky tepelná ochrana, to znamená nějaké druhy izolační materiálů. Já se musím snažit, a to je hodně důležité, vyřešit ochranu proti vlhkosti, to znamená zase ty vrstvy tak správně poskládat, aby fungovaly. Víme všichni, dost často řešíme problematiku parciálních tlaků, stavební fyziky, to znamená ten vzduch, který je nasycen tou vlhkostí, tak má tendenci se tou konstrukcí tlačit, takže já musím se správně ty jednotlivé vrstvy poskládat, ty jednotlivé funkční vrstvy, proto na té interiérové straně zase dost často pracuju s různýma parobrzdama, parotěsnýma foliema a dalšíma funkčníma vrstvama. Zase oni jsou používaný tak podle toho, jak ta konstrukce má vypadat a jestli má být například difuzně otevřená, difuzně uzavřená, ale i tady ty skladby najdete v tom Woodbaseu. Další z těch hlavních funkční vrstev a materiálu, tak samozřejmě budeme řešit ochranu proti hluku. Logicky to je u těch dřevostaveb hodně vždycky velký téma. Dost často rádi ho řešíme, dost často ho rádi řeší ty investoři, ale na rovinu řečeno, dřevostavby problematiku akustiky mají velmi dobře vyřešenou, ukážeme si trošičku i jak. A i ty skladby, co jsou v tom Woodbaseu, tak samozřejmě splňují ty požadavky, které si tady představíme. Další z těch důležitých asi požadavků je protipožární ochrana. I tam na ty se věci podíváme. Jsou to zase další vrstvy, které tam řeší. Řeším samozřejmě důležitou část, a to je statika, nebo spíš stabilita a vystužení. U těch rámových konstrukcí já samozřejmě řeším to zavětrování toho rámu, toho panelu, jak my říkáme, té stěny, a k tomu se samozřejmě musí používat ty správné deskové materiály s těmi statickými vlastnostmi, tak abych tady ty smykové síly, to smykové napětí, abych tam jakoby přebral. No a v neposlední řadě ochrana konstrukce, ochrana dřeva, tak aby samozřejmě netrpělo
I to byste měli znát a i to je samozřejmě další z těch důležitých funkčních vrstev. Takže to jsou tady představení, je tam pár teček, asi bylo mnohem víc, tak jenom na začátek si tak jakoby se nad těma věcma zamyslet, na co všechno je důležité si dávat pozor a co je všechno důležité brát v potaz. Tak, ty základní požadavky máme tady. Těch základních požadavků je 6. Ty základní stavební požadavky jsou ve stavebním zákonu. Všichni určitě znova zpátky známe. Ty základní požadavky musí splňovat jak ta firma, která dělá letmou montáž na stavbě, tak ta firma, která dělá prefabrikaci. Možná jenom ještě představení, když si říkáme o těch požadavcích na ty dřevostavby, tak jaký je tam rozdíl. Ty firmy, vlastně, který dělají prefabrikaci, tak ty uvádí výrobek na trh, to znamená ten panel, ten výrobek, ať už je to stěnový panel, střešní panel, případně stropní panely, výrobek a samozřejmě ten výrobek musí být certifikován, musí mít stavebně technické osvědčení, oni ty výrobci vydávají prohlášení o shodě a samozřejmě tam jsou tady ty požadavky, o kterých se tady dneska bavíme. Ale i samozřejmě ten zhotovitel, který montuje tu stavbu na stavbě, takzvaně letmou montáži, tak samozřejmě tady ty všechny požadavky musí splňovat a musí nějakým způsobem doložit. Je tam teda na prvním místě ta mechanická odolnost a stabilita, na tom druhém místě ta požární bezpečnost, pak tam máme hygienu, ochrana zdraví a životního prostředí, máme tam bezpečnost při užívání, to jsou takové jakoby menší požadavky, které se moc dokládat nemusí, nebo není tak jakoby náročný. Máme tam ale ochranu proti hluku, tu si představíme, a samozřejmě máme tam tu tepelnou ochranu, nebo úsporu energie, ochrana tepla a další tady ty s tím spjaté požadavky, co se týče té stavební fyziky a propočtu té konstrukce. Takže to určitě je jakoby těch 6 základních požadavků. Já jsem si dva vybral. U těch 2 se vám chtěl ukázat, jakým způsobem jsme schopni je doložit a jakým způsobem jsou případně v tom Woodbaseu, jakým způsobem jsou tam doloženy. První je tam ten požár, nebo já jsem si vybral tady požár, možná jenom pár informací k požáru, jak se zkouší, co se tam všechno měří, jenom fakt informativně, než se dostaneme k tomu, z čeho se vychází. V dnešní době se dělají požární zkoušky podle evropských norem, tak jak je tady vidíte. My spíš víceméně mluvíme o té levé straně. Ta levé strana ukazuje takovou klasickou zkoušku dřevostavby pod zatížením, proto tam máme i ty 3 mezní stavy. REI 60, to znamená nosnost, celistvost a izolační schopnost. Po dobu těch 60 minut nebyla porušena a to je jakoby jedna z těch možností, jak ověřit a doložit tu požární bezpečnost požární zkouškou v certifikovaných zkušebnách v České republice, například v Pavusu, na Slovensku Fines. Co se dál nabaluje na ty zkoušky, tak je ta pravá strana, jak vidíte. Ta pravá strana, to je ta budoucnost, si myslím, pro Českou republiku. To je ta budoucnost, která se přebírá z Evropy. To je ta budoucnost, s kterou jsme si už částečně odsouhlasili. Je to, že se zkouší nejenom teda ten stavební prvek, na tu nosnost, celistvost a izolační schopnost, ale že se pak i dál následně zkouší takzvaná účinná požární ochrana. To účinná požární ochrana má označení v tomto případě tady K. Ta účinná požární ochrana se zkouší ve vodorovné peci, tak jak tady na těch obrázcích vidíte, a vždycky se ten zkoušený deskový materiál, ten deskový materiál se upevňuje přes termočlánky do dřevěné podkonstrukce, by se dalo říct, nebo do takové desky na bázi dřeva. A tady vidíte dole v červeném písmem jsou napsané ty jednotlivé mezní stavy a v té tabulce, co tam je, jak tam ta minutáž 30, 60 a 90 minut, tak tam přesně vidíte, jaké teploty v těch jednotlivých minutách v té peci jsou. A o co vlastně jde? Jde o to, že já tady tím způsobem zkouším ten deskový materiál a zkouším jeho kvalitu, zkouším, jakým způsobem nebo jak dlouho tady ten deskový materiál chrání
tu spodní nosnou konstrukci, než vzplane. No, takže to je ten další důležitý parametr pro nás, to K kritérium účinná požární ochrana. A zřejmě to je ta další zkouška, která se bude v nejbližší době zapracovávat a využívat v těch českých normách. Ale pojďme se spíš podívat na ty věci, které jsou pro vás hodně důležitý. Vždycky, pokud jste součástí té požární bezpečnosti a pokud děláte i požární zprávy, tak samozřejmě je důležitý si přesně nadefinovat jednotlivé konstrukce v té dřevostavbě a co vlastně taková konstrukce by měla splňovat. O tom bych měl mít určitě jasno. Pokud to dostávám od nějakého požárního preventisty, kde už je to v té požární zprávě nachystáno, to znamená logicky, já mám obvodové konstrukce například a ty vždycky jsou nosné, vždycky mají celistvost, vždycky mají nějakou izolační schopnost, nebo můžou mít taky Včko, to znamená tu radiaci. Jo? Takže to jsou ty obvodové konstrukce. Ty vnitřní konstrukce můžou být určitě nosné, takže někdy můžou mít REI, ale někdy můžou být třeba nenosné, to znamená, nenesou v té dřevostavě žádné zatížení, pak mají označení EI. Já pak můžu mít v těch dřevostavbách nosníky, ten nosník, ten vždycky bude řešit jenom to R-ko. Jo? Ten vždycky bude něco nést a vždycky tam budu řešit jenom to R-ko, to zatížení. Já tam ale můžu mít i třeba konstrukce, které musí splňovat to M-ko, jak tady vidíte u té osmičky, REI, nějakou minutáž AM, a to M-ko to znamená to kritérium mechanické odolnosti vůči nárazům, který se pak jakoby speciálně zkouší, ale asi v té praxi se nejvíc budete setkávat s REI, s REV, případně EI, případně, jak jsem řekl, usloupu s tím R-kem, takže to jenom tak jako na zopakování těch základních jakoby požadavků a toho, co musím přesně jakoby vědět. Jo. Jak se vlastně prokazuje taková požární odolnost? Jo? Jakým způsobem se prokazuje, jakým způsobem ji prokazujeme třeba my jako výrobci deskových materiálů, jakým způsobem ji prokazují i třeba výrobci dřevostaveb. My jdeme tou cestou, nebo je více možností, já jsem vám jsem všechny napsal, chtěli vás i k tomu vám dát pár informací. My teda z 99% děláme vždycky zkoušku, děláme reální zkoušky, takže vždycky máme nějaký protokol o zkoušce. Ten protokol o zkoušce, pokud ta zkouška je v České republice, tak je v českém jazyce, případně v angličtině, pokud je někde jinde, tak je v angličtině. A z toho protokolu ze zkoušky, nebo protokolu o zkoušce se dělá požární klasifikační osvědčení, nebo je ta evropská klasifikace, a z té evropské klasifikace se pak může dělat požární klasifikační osvědčení. A to požární klasifikační osvědčení, to je hodně důležité pro prokazování těch konstrukcí, hlavně v té České republice. Proč? Protože v tom požárně klasifikačním osvědčení jsou i případně nějaké další dodatky, které jsou specifické pro ty jednotlivé trhy. V České republice můžu jako příklad zmínit například ty druhy těch konstrukcí, to znamená v případě dřevostaveb DP2, případně DP3. Takže to jsou ty asi nejjednodušší, jsou ty dvě možnosti, které jsou nejvíc využívané. Samozřejmě, že na TAZUSu mají k dispozici speciální normy, speciální postupy, podle kterých můžou oni vypracovávat rozšířené aplikace. Ty rozšířené aplikace se dost často chystají na základě zkušených a na základě nějakých zkoušek plus nějakých jakoby dopočtů. Externí posudky jsou taky možný, jo? Ale pozor na ty záležitosti. Externí posudky jsou možný, externí posudky ale prostě stojí peníze a ty peníze za ten posudek musí někdo zaplatit a to je určitě důležitý mít celou dobu před očima, protože pak se ty peníze musí někde najít a je to dost často takový jakoby problém, proto doporučuji využívat odzkoušené a certifikované skladby. Proč? Protože to kolo, řeknu, jednou bylo nějakým způsobem vymysleno a já můžu to jakoby posouvat dál, než abych vyvíjel něco, co pak ve finále není certifikované. No a v neposlední řadě máme tady ten Eurokód 5, _1, _2, ten nám umožňuje
dělat ty návrhy na účinky požáru a samozřejmě ty konstrukce počítat. Tady jenom vidíte, jak se ta požární odolnost prokazuje, tak jak jsem říkal, protokol ze zkoušky, to v tom případě anglický, z Braunschweigu, z Německa ze zkušební klasifikace a úplně vpravo požárně klasifikační osvědčení. Takže to jsou ty cesty, o kterých jsme se bavili. V neposlední řadě informace pro vás, kdo smí montovat protipožární konstrukce, tak samozřejmě i ty firmy, montážní firmy musí být proškolený. Tady vidíte některé certifikáty od těch firm, od těch výrobců. To školení musí proběhnout na akreditovaný škole a pak následně bude vydaný takovýhle certifikát. Takže to k požární bezpečnosti, prokazování a pojďme se posunout dál. Posuneme se trošičku do té akustiky. Tady vidíte a vidíme požadavky na akustiku, co se týče České republiky. Změna všichni, ale asi znáte, víte o ní, od roku 2020, kdy ta norma vyšla, tak se změnilo to, že i rodinné domy mají požadavek. Ten požadavek v tomto případě na stavební vzduchovou neprůzvučnost u stěn je 40 decibelů, u stropů, co se týče kročové neprůzvučnosti, je 58 decibelů, co se týče vzduchové neprůzvučnosti, tak je 47 decibelů. Jsou tady nějaké další hodnoty a samozřejmě další oblasti z hlediska akustiky. Já si myslím, že to všechno najdete. Já jsem chtěl upozornit na tu rodinnou výstavbu, jak to tam je. Asi všichni víme znova zpátky, jak se ta akustika měří. Víme, jak co rozlišujeme. Rozlišujeme tam tu vzduchovou neprůzvučnost, kterou vidíte tady. Jenom jsem k tomuhle chtěl říct, jsou dvě možnosti, jak se ta akustika ověřuje. Jedna možnost je měření v té laboratoři, kde vidíme tady to měření. Na té pravé straně vidíme vysílací místnost, případně na té druhé straně tu přijímací místnost, vidíme tu konstrukci, která to odděluje a já samozřejmě měřím, kolik hluku mě přes tu konstrukci se dostane a to je teda měření v laboratoři a proto tady mluvíme o RV, to znamená bez čárky, to znamená laboratorní vzduchová neprůzvučnost. Pak ještě rozlišujeme další pojem, asi určitě taky všichni známe, tu kročovou neprůzvučnost s označení LNV. Zase je to bez čárky. Proč? Protože to je v tomto případě měření v laboratoři. Vidíme nahoře tu vysílací místnost, kladívkový přístroj, který mi klepe na ten strop a dole vidím přijímací místnost a já měřím, kolik toho hluku se mi přes tu konstrukci dolů dostane. Takže takhle to probíhá, když bych byl v těch zkušebnách. Tady pár těch informací zase pro vás, jak se doberu a dostanu k té stavební vzduchové neprůzvučnosti. Pokud ji na té stavbě neměřím, tak ji musím nějakým způsobem vypočítat a já ji vypočítám tady z těchto vzorců, které tady vidíte, kde teda vemu tu vzduchovou neprůzvučnost a odečítám vodní to káčko, případně u té kročové neprůzvučnosti tady je chyba, tady mělo být plus, tak tam to káčko k ní přičítám. Takže takhle se to dá vypočítat. Určitě, co je důležitý a berte v potaz, dost často my výrobci uvádíme i všechny ty další faktory přizpůsobení spektru. Všichni víme, že je důležité posuzovat ty dřevostavby hlavně v těch nízkých frekvencích, proto my i ty nízké frekvence měříme a proto tam ty hodnoty, co jsou v těch závorkách, ty jsou právě například naměřeny v těch nízkých frekvencích, takže je důležité tady s těma hodnotama počítat. Tady už ty vzorečky máme správně, já jsem vám tady s dovolením vykopíroval ty hodnoty z té normy, kde ten normotvůrce nám tady tu tabulku do té normy dal, aby jsme věděli, jak zacházet s těma korekcema. My bohužel v tomto případě, pokud je to dřevostavba, tak musíme vzít tady těch 8 decibelů jako korekci a odečíst to od té laboratorní vzduchové neprůzvučnosti a pak dostáváme tu stavební vzduchovou neprůzvučnost.
A tady už máme ten kročej, znova omlouvám se tam k té folii, tady už ten vzoreček máme správně, aspoň se bude pamatovat, takže tady se to počítá, je trošku jednodušejší, tady mám vždycky 2 decibely, takže vemu tu kročovou neprůzvučnost laboratorní, přičtu k němu tu korekci, tak jak tady vidíte, a z toho mi vyjde ta stavební kročová neprůzvučnost, v tomto případě L s čárkou NV, tak jak tady vidíte. A to káčko, vidíte zase i vpravo, to jsou ty jednotlivé šipky těch bočních cest. Tady nakonec ukázka, tady jak se prokazuje akustické vlastnosti, těch jednotlivých konstrukcí. Varianta 1 nebo možnost 1 je samozřejmě protokol o zkoušce ve zkušebně, tam teda už jsme si řekli a víme, že tam mám k dispozici, nebo výsledkem je ta laboratorní vzduchová nebo kročová neprůzvučnost, to je ze zkušebny, pokud to změřím na stavbě, tak mám samozřejmě ty stavební vzduchové, případně kročové neprůzvučnosti, no a v neposlední řadě je možno dělat i výpočty, ale tady jenom upozorňuji, je důležité si ty výpočty nějakým způsobem i porovnat s těmi naměřenými hodnotami, protože dost často ty výpočtové programy neumí úplně počítat s takovou přesností, pokud tam mám třeba více těch vrstev, když tam mám více vrstvé, pak sandvičové konstrukce, i třeba s nějakou fasádou, když se mi tam potká, já nevím, 5, 6, 7 vrstev, funkční vrstev, tak tam případně bych byl opatrný a snažil se to třeba ještě porovnávat s nějakýma naměřenýma zkušebníma protokolama, které jsou tady k dispozici. Tak to tak asi ode mě jakoby průřez těma hlavníma požadavkama, základníma požadavkama na ty dřevostavby a předám slovo panu Marešovi, aby vám teďko představil ten Woodbase, jak tam ty konstrukce jsou nadefinované. Tak, dobrý den. Poprosím teda o předání slova. Přeptal jsem dílet, mělo by to jít. Mm-hmm. Samozřejmě pokud budou jakýkoliv dotazy, tak můžeme asi po té přednášce budu k dispozici. Děkuji. Určitě, případně už teďka klidně pište, milí účastníci, dotazy do chatu a pan Benák je zodpoví potom na konci. Rostě, Mareš vystílí prezentaci. Vidíme, Rostě, je to tvoje. Super, tak ještě jednou dobrý den. Takže na mě po té pěkné teoretické přípravě, abyste věděli vlastně, co u těch konstrukcí dřevostaveb vlastně chcete vědět, co chcete vlastně vybrat za konstrukci, tak musíte vždycky vědět ty návrhové parametry, ty okrajové podmínky té dané konstrukce, kterou vy vlastně chcete vybrat. No a abyste nemuseli tím světem dřevostaveb jako dlouho brouzdat a schánět mezi těma stovkama konstrukcí tu danou správnou, tak vznikl Woodbase. A to je systém, který obsahuje v podstatě jako e-shop spoustu možných produktů, v tomhle případě konstrukcí dřevostaveb. No a výhoda Woodbaseu je ta, že ho vytváří ADMD, což je Asociace dodavatelů montovaných domů, která sdružuje společnosti, které si nechávají právě ty skladby certifikovat. Certifikovat a zdůrazňuji to, je to způsob, jak reálněji popsat ty konstrukce tak, aby vy jste věděli, že splňuje daný parametry dle zkoušek. Takže jsou vyzkoušený, takže požární odolnosti tam máte ve většině případů vyzkoušený, někoho spočítaný, tím pádem tam máte třeba k tomu vstažený lepší postupové vzdálenosti a těch certifikovaných skladeb je tam k dnešnímu dni něco přes 200. Tak, abyste se v nich vyznali, tak jsou tam parametrické filtry, které vám umožňují si ty dané konstrukce vyfiltrovat podle právě těch návrhových kritérií, podle těch vlastností, které vy potřebujete, aby ta konstrukce splňovala. Tak a co je dobrý, tak tato aplikace webová je zdarma, takže vy si ji můžete kdykoliv spustit na vašem počítači, telefonu nebo kdykoliv. No a protože je mnohem lepší než
hromada slajdů, v tomto případě bude ukázka, tak si tady teda pustíme tu samotnou aplikaci. Takže když se podíváte do toho konfigurátoru dřevěných konstrukcí, jak vidíte, tady jsou jednotlivé kategorie skladeb. Takže můžete od obvodových konstrukcí, příček nebo střech si vybrat nějaký typ té konstrukce. Tak a teď, když jsme se otevřeli obvodové stěny a teď se jenom jako zhruba projedeme ten katalog těch skladeb, tak vidíte, že těch skladeb je prostě obrovské množství. Takže aby jsme se v tom vyznali a nějak efektivně v tom hledali a našli tu konstrukci, která nám vyhovuje, tak vlevo jsou parametrické filtry. No a buď bych si teda samozřejmě mohl teď namátkou zkoušet otvírat jednotlivé skladby, anebo tady prostě začnu vybírat, jestli chci nějaký CLTčko, nebo jestli chci rámovou konstrukci, a nebo můžu zkusit, jestli chci difuzně uzavřenou, otevřenou, prostě těch návrhových kritérií může být celá řada, tady jsou popsaný právě v rámci těch filtrů. Tak velmi důležitý parametr je samozřejmě požární odolnost u dřevostaveb, takže musíte si tady vyfiltrovat ten daný požadavek, který máte. No a pak v rámci vzduchové neprůzvučnosti, tak tady vidíte, že můžete vlastně profiltrovat ty konstrukce, třeba ať už se týče těch vzduchové neprůzvučnosti nebo součinitele prostupu tepla U. No a když teda si takhle hezky vybereme všechny ty kritéria, které ta skladba musí splňovat, tak vidíte, že nám vlastně vyšel jenom jeden jediný sendvič, který splňoval všechny ty požadavky, které jsme na tu konstrukci měli. A tady vidíte vlastně detail toho sendviče, veškeré vrstvy, veškeré vlastnosti, jakou má vzduchovou neprůzvučnost, požární odolnost, součinitel prostupu tepla a pak zároveň nějaké další parametry typu, jestli ta konstrukce je s provětrávaným pláštěm nebo jestli tam je kontaktní zateplovací systém. Tak a ve chvíli, kdy vy si tu skladbu vyberete, tak si můžete uložit i její otisk do PDF, kde si vytisknete tu skladbu a tu si můžete uložit a přeložit do vaší projektové dokumentace, kde vlastně vidíte veškeré ty informace, které jste viděli na té webové stránce, a tím pádem snadno pak doložíte, jakou tu skladbu jste tehdy měli na mysli, jaký třeba případně výrobci ji vyrábí. Tady v tom případě teda je to jedna konkrétní firma, ale jsou tam i skladby, které dodává třeba více dodavatelů. No a takže tady jsme byli v seznamu konstrukcí. Můžeme si ještě vyzkoušet, když zase upravíme ten filtr, tady teda to limituje ta požární odolnost, takže vidíte, že prostě těch skladeb může být hodně. Je dobrý znát ty kritéria, který máte na tu danou konstrukci. Tady je zrovna třeba s kamenným obkladem a teď tady můžete třeba i ty skladby, pokud by vás to zajímalo a chtěli jste jako navnímat, vyberete i rámové konstrukce. Takže tady v tom případě vidíte zase rámovou konstrukci vyplněnou skelnou vatou a splňuje vlastně ty samé požadavky jako ta skladba, která byla s tím CLT panelem. Takže takhle vlastně jednoduše se můžete podívat se na ty jednotlivé konstrukce. Tady v tom případě máte se výrobce RD Riemerhoff a
Když přejdeme do kategorie střech, tak opět tady si prostě můžete vybrat typ střechy. Těch skladeb je tady zase celá řada, takže zase dobrý si ho profiltrovat, aby jsme našli tu, která vyhovuje těm našim požadavkům. Takže můžete vybrat třeba typ izolace, takže kombinaci skalní izolace a polyizokyanorátový pěny. Takže vidíte tady zase skladba s nadkrokevní izolací pro přerušení tepelného mostu. A tady vidíte vlastně celé to souvrství. Nemusíte ho jako pracně vymýšlet, skládat z podkladů od jednotlivých výrobců materiálů a doufat, že jste to správně odvodili. Tady už máte vlastně osvědčený řešení, který vyrábí konkrétní výrobce těch panelů a má tu skladbu odzkoušenou, popsanou a takhle ji prostě vyrábí a certifikuje. Takže tady máme vlastně ty konstrukce střechy. Samozřejmě, když chceme vlastně takhle krásně jednoduše funguje tenhle katalog. Má to být jednoduchá pomůcka pro to, aby vy jste snadno našli správnou konstrukci splňující ty požadavky, které na ní máte. Abyste nemuseli prostě procházet tisíce skladeb, ale abyste měli prostě jedno místo, kde si najdete správnou konstrukci a ještě z validního zdroje, protože samozřejmě existuje jako spousta způsobů, jak získat informace o konstrukcích, ale tady v tom případě tím, že to spravuje asociace ADMD, tak ty skladby a ty výrobce tak si prochází, ověřuje a ty data, které jsou tam zadané, tak se snaží udržovat validní. Takže to není prostě jako jenom marketingový katalog firm, který prostě chtějí něco vidět, ale je to skutečně návrhový katalog s vlastnostmi, na který se můžete spolehnout. Aby tato zpráva byla jednodušší, tak v rámci tohoto katalogu tak spolupracujeme s VVUD, což je výzkumný ústav Převařský, a tam následně ty data budeme přebírat rovnou z těch jejich protokolů o posouzení výsledků zkoušky, takže tam pak bude jako mnohem snáze to udržovatelný a to je vlastně nějaký jako náš rozvojový plán do budoucna. Takže můžeme doporučit a pokud chcete vybrat správnou konstrukci, tak tady máte jednoduše možnost. Takže vám děkuji za pozornost. Ta adresa, kde najdete Woodbase, je docela jednoduchá, www.woodbase.cz. Takže samozřejmě doporučuji vyzkoušet a tady jsou vlastně veškeré ty věci kolem té dané konstrukce. Tak, děkuji za obě přednášky, včetně dodržení času. Zeptám se, zda jsou tady nějaké dotazy. V chatu zatím nic nepřistálo. Já bych měl otázku, jestli můžu zeptat. Určitě můžete. Povídejte. Dobrý den, já jsem si všiml, že vlastně BIMTech má krásně jako konstrukce, přímo jako konfigurátor, který se dají napojit jako do ArchiCADu nebo do jiných jako vlastně softwarů, jestli se plánuje něco podobného. Nebo to bude jenom čistě takhle přes PDF. No, já si dovolím na to odpovědět.
tady ten katalog vychází z BIM Tech Tools, to znamená všechny ty skladby, které jsou tady zobrazené ve Woodbaseu, tak jsou paralelně zdarma k dispozici i BIM Tech Tools, pokud teda samozřejmě ty konkrétní výrobci souhlasili s jejich umístěním v rámci BIM Tech Tools. A pak je následně možný ty samé skladby stáhnout právě přes ten tool. Nicméně tohle má být vlastně ukázkou aplikace, která je webová, která je dostupná na jakémkoliv místě a není vázaná přímo na ten konkrétní projekční software. Takže plán je takový, že my, jakožto zpracovatel BIM Tech Tools, tak umožňujeme ty samé skladby zobrazit i v rámci těch projekčních softwarů. Ale už je to omezen zase nějakou naší obchodní politikou, protože ten katalog je pro projektanty zdarma, takže tam je to zase podmíněný příspěvkem toho daného výrobce. Super, díky. Nic zač. Skvělý, děkujeme za dotaz. A je tady ještě nějaký další? Asi to bylo vyčerpávající. Myslím, že to byl dobrý dotaz, že vede k té skutečné aplikaci. Já nevím, jestli napadá ještě něco vás, ať už Jardu Benáka nebo tebe, Rostio, co doplnit, třeba co nezaznělo. A nebo klidně vás poprosím postupně nejdřív Jardu Benáka o nějaké shrnutí, nejdůležitější myšlenku, co si odníst. Vím, že jste to nečekali, tak jestli něco takového je a v rámci té vaší prezentace to hlavní poselství. Tak za mě já jsem asi chtěl nějak představit ty základní požadavky, nebo spíš ani ne představit. Já myslím, že asi tady, co jsme všichni na tomto webináři, asi ty požadavky známe, a tak jsme to chtěli trošku připomenout, aby jsme na to mohli pak následně dál navázat v tom Woodbaseu, takže doufám, že to se nějak podařilo, a když bude mít kdokoliv nějaký další dotaz, tak já jsem určitě k dispozici. No. Jestli nemá, nebo jestli má strach se zeptat tady na webináři. Já bych na to možná navázal. Děkuju, prostě. Já bych na to možná navázal. A celá tato aplikace má za mě jako jeden významný cíl. A to, aby se nikdo už nemusel bát navrhovat dřevostavby. A aby tady byl jednoduchý a popisný způsob, jak získat vhodnou skladbu od někoho, kdo prostě má certifikované skladby, umí to dělat kvalitně, dochází v něj k nějakým kontrolám kvality výroby, a tyhle ty skladby jsme právě dali do toho Woodbaseu, potažmo teda i do těch BIM Tech Tools, a ty umožňujeme právě, takhle zpřístupňujeme, aby vy jako projektanti jste si mohli snadno najít tu skladbu, která vám vyhovuje, a mohli se spolehnout na to, že to je relevantní zdroj, validní, že ten, kdo to vytváří, tak nad tím přemýšlí, a vy to můžete pak snadno využít pro vaši projektní praxi a nemusíte se bát toho, že jste tam použili prostě nějakou špatnou konstrukci. Prostě princip by měl být takový, že navrhovat dřevostavbu není vůbec složitější než jakýkoliv zděný domek, a tím pádem tady máte prostě všechny ty konstrukce na talíři a je jenom na vás, co si vyberete. Tak, no, to bylo asi dobrý doplnění. Určitě jsou nějaké, tak jak bylo řečeno, ověřené řešení. Já se bohužel někdy v té praxi setkávám s tím, protože jsem hodně blízko k těm projektantům, architektům, že prostě se snaží nějak ty věci skládat dohromady, a pak jsem ta prováděcí firma i k nám třeba na firmu volá a řeší, jakým způsobem to jako doložit, a je to dost často takový jako problematický, těžký a tak dále, tak já jsem moc rád, že to takoby vzniklo, a určitě se to bude dá i rozšiřovat, a je to prostě ulehčení vám při výběru těch konstrukcí, těch řešení, abyste šli nějakou správným směrem. No. Děkuji vám, pánové, za doplnění a za shrnutí. Myslím si, že zaznělo vše, co mělo zaznít. Děkuji teda jak Jaroslavu Benákovi za James Hardy pod názvem taky známý Fermacell, a
Peťovi Marešovi za společnost BIM Tool. Jsou to obě dvě naše partnerské firmy pod asociací dodavatelů montovaných domů. Já vám také děkuji za pozornost a budu rád, když se uvidíme u dalšího ze série Bootcamp, a to s tématem konstrukce plochých střech z pohledu stavební fyziky. Tento webinář proběhne 14.5. jako vždy od 3 hodin. Děkuji vám za pozornost a těším se příště na viděnou.